Musíš naučit žít v duchu. A to je hodně důležité pro náš život. Jestli prohráváš ve svém životě, je proto, protože nežiješ v duchu, jak máš žít. Pokud nežiješ vítězný život, je proto, že jsi se nenaučil žít v duchu. Amen. Protože ty, když jsi znovu zrozen a narodíš se znovu, to znamená do Božího království, tak ty se musíš naučit žít. Stejně jako miminko, když se narodí rodičům a vůbec, když se narodí na tento svět, se musí naučit žít. Amen. Aleluja. Ale kdo nás naučí žít ten nový život? Je to Duch Svatý. A Duch Svatý je ten, který žije v tobě. Duch Svatý je ten, který tě vede. Duch Svatý je ten, který ti ukazuje pravdu. Jenom Duch Svatý, nikdo jiný. Jenom Duch Svatý. Protože Bůh nám promlouvá skrze svého Ducha Svatého. Bůh nás vede skrze svého Ducha Svatého. Protože jsme si říkali, že Otec je v nebesích a jeho Syn sedí po pravici v nebesích. Ježíš Kristus, to znamená jenom Duch Svatý, který je tady, on ti pomáhá žít ten život v duchu. Amen. Aleluja. Sláva Bohu. Takže se podíváme do té kapitoly Římanů, kde je popsán život v duchu. Můžeme od prvního verše. Jestli máte Bibli, bych byla ráda, abyste se tam podívali, abyste se dívali se mnou, protože si to rozebereme. Verš po verši. Je to hodně důležitý, protože pokud pochopíš základ, jak žít v duchu, bude žít vítězný život a může přijít cokoliv do tvého života, aleluja, aleluja, a tebe to neporazí, amen, a bude vždycky jako vítěz a bude žít ten vítězný život. Takže se podíváme do kapitoly Římanů, 8. kapitola od 1. verši. Není však žádné odsouzení pro ty, kteří jsou v Kristu Ježíši. Neboť zákon ducha, který vede k životu v Kristu Ježíši, osvobodil tě od zákona hříchu a smrti. Haleluja, to je hodně důležitý verš. Není však žádné odsouzení pro ty, pro koho? Pro mě a pro tebe. Už není žádné odsouzení. Kteří jsou v Kristu Ježíši, to znamená, že jsi byl znovu zrozen, není už pro tebe žádné odsouzení. Už se neodsuzuj. Amen. Aleluja. Neboť zákon ducha, který vede k životu v Kristu Ježíši, osvobodil tě od zákona hříchu a smrti. Takže zákon ducha. Takže co znamená zákon ducha? To je Boží zákon. Amen. To je nový život, to znamená život v duchu, který vede k životu v Kristu Ježíši. Takže když jsi znovu zrozen, máš nový život, podíváš jakému zákonu? Zákona ducha. Amen. Božímu zákonu, ne zákonu světa. Amen. To znamená, pokud ty podíváš Božímu zákonu, tak čím se mám řídit? Božím zákonem. Amen. A ne světským zákonem. Aleluja, který je ve světě. Ty už máš žít jiný život. To znamená, podléháš zákonu ducha, jak říká Boží slovo. A tento zákon tě osvobodil od zákona hříchu a smrti. Takže Boží slovo říká, že světský zákon je zákon hříchu, který vede k smrti. Amen. Proto ty nemůžeš už žít ten život, který žijou lidi ve světě. Ty musíš žít ten život v duchu. To znamená, musíš žít ten zákon, Boží zákon, zákon ducha. Ale podíváme se dál, jak žít ten zákon. Amen. Co to znamená? Takže třetí verš. Takže stále zůstáváme Římanům 8. kapitola, 3. verš. Bůh učinil to, co bylo zákonu nemožné pro lidskou slabost. Jako oběť za hřích poslal svého vlastního syna v těle. Jako má hříšný člověk
aby na lidském těle odsoudil hřích a aby tak spravedlnost požadovaná zákonem byla naplněna v nás, kteří se neřídíme svou vůlí, nýbrž vůlí ducha. Takže ještě jednou, třetí verš. Bůh učinil to, co bylo zákonu nemožné pro lidskou slabost. Jako oběť za hřích poslal svého vlastního syna v těle, jako máhřišný člověk, aby na lidském těle odsoudil hřích. Amen. Takže Boží slovo nám říká, že Bůh nás vysvobodil z tohohle zákona hříchu a smrti, co jsme si říkali, že poslal svého syna jako oběť za tento hřích. Amen. Takže Ježíš Kristus byl poslán proto, haleluja, aby nás vysvobodil ze zákona hříchu, který nás vede k smrti. Haleluja. Sláva Bohu. Takže on byl poslán, aby nás vysvobodil z tohle zákona, to znamená zákona, který žije svět, protože svět žije ve hříchu. A tím, že žije v hříchu, přichází smrt. Takže Ježíš přišel, aby nás vysvobodil z tohle zákona. Ne, aby jsme žili dál tím zákonem. Ty se musíš naučit, haleluja, žít ten zákon ducha. Takže dál, pokračujeme dál. Čtvrtý verš. A aby tak spravedlnost požadovaná zákonem byla naplněna v nás, kteří se neřídíme svou vůlí, nýbrž vůlí ducha. Co to znamená? Haleluja, my už nežijeme podle své vlastní vůle, nebo aspoň nemáme žít podle své vlastní vůle, ale máme žít podle vůle ducha. Amen. Haleluja. Protože spravedlnost, ještě jednou, aby tak spravedlnost požadovaná zákonem byla naplněna v nás, takže Bůh chce skrze nás naplnit svoji spravedlnost. Amen. To znamená, aby jsme žili v tom zákonu ducha. Podlíháme zákonu ducha. Podlíháme Božím zákonu, ne světským zákonu. Haleluja. Protože Bůh chce skrze nás zjevit svou spravedlnost. Amen. Skrze vás a skrze mě. Takže pátý verš. Ti, kdo dělají jen to, co sami chtějí, tíhnou k tomu, co je tělesné. Ale ti, kdo se dají bez duchem, tíhnou k tomu, co je duchovní. Haleluja. Takže když ty se necháš vést zákonem, jakým světským zákonem, tak podléháš čemu? Hříchu. Podléháš tělu. Amen. Haleluja. Ale když se necháváš vést duchovním zákonem, tak co chceš dělat? Chceš dělat Boží věci. Amen. Haleluja. To znamená, podléháš duchovnímu zákonu, který nechá se vést Duchem Svatým, který přináší co? Život a pokoj. Takže pokud ty žiješ ten život v duchu, přináší to do tvého života život. A co ještě? Pokoj! Pokud to tak není, tak pak nežiješ v duchu. Pak nežiješ tak, jak chce Bůh. Amen. Pak žiješ podle své vlastní síly, to znamená, že tíhneš k tomu, co je ve světě. Haleluja. Ale Bůh nechce, aby jsme tíhli k tomu, jak říká Boží slovo, co je ve světě, aby jsme podléhali světu, to znamená světskému zákonu, lidskému zákonu, ale zákonu Božímu. Proč? Tady to bylo řečené už. Aby skrze nás zjevil svou spravedlnost. Ježíš, když byl na této zemi, co on říkal? Že on dělá jenom to, co mu říká Otec, který je v nebesích. Amen. To znamená, když jsi znovu zrozen, haleluja, Bůh chce skrze tebe jednat. Ale ty mu to musíš dovolit. To znamená, musíš žít podle Božího zákona. Musíš žít podle zákona ducha. To znamená, musíš se nechat vést Duchem Svatým. A poznáš to podle toho, že se zeptat sám sebe. Přináší mu život, který žiju. Život a pokoj, nebo tíhnu, co je ve světě? Na tu otázku si zodpověď sama. Ale pokud to přináší to, co je ve světě a táhne tě to do světla, pak nežiješ ten život, který máš žít.
nenecháš se vést duchem. Podle toho to poznáš, jestli se necháváš vést duchem nebo ne. Protože když se necháváš vést duchem, vždycky budeš mít pokoj a vždycky to bude život. Haleluja, lidi to na tobě uvidí. Oni to budou z tebe vnímat a řeknou, on není mrtvola. On žije. Amen. Haleluja. Víš, co ty jsi? Ty jsi vzkříšení. Možná řekneš, to je troufání. Není. My jsme vzkříšení, protože Ježíš byl vzkříšen. Amen. A musíš podle toho jednat. Musíš podle toho žít, že ty jsi vzkříšení. Já jsem vzkříšení. Amen. Haleluja. Nech se vést Duchem Svatým. Když se necháš vést Duchem Svatým, budeš přinášet život. A nemusíš se o to starat, jestli přinášíš život nebo ne. Jenom se nech bez duchem. Haleluja, Bůh ti říká dnes. Nech se ve svým duchem. A pak přijde život do tvého života. Pak budeš mít pokoj. Pokud neprožíváš pokoj ve svém životě, je proto, protože se nenecháš ve svým duchem. Je na čas, aby si to změnil ve svém životě a nechal se ve svým duchem. Haleluja. Takže sedmý verš. Soustředění se na sebe je Bohu nepřátelské. Neboť se nechce ani nemůže podřídit Božímu zákonu. Takže pokud se soustředíš na sebe, na své sobecké plány, na své sobecké touhy, pořád vidíš jenom sám sebe, tak pak se stáváš co? Božím nepřítelem. Amen. Haleluja. Sláva Bohu. Takže Bůh nechce, aby jsme byli jeho nepřítelem, ale aby jsme byli jeho přítelem. Vále Pánu. Takže ještě jednou. Haleluja, to je hodně důležitý pro tvůj život. Díky tobě. Sedmý verš, ještě jednou. Soustředění na sebe je Bohu nepřátelské. Neboť se nechce ani nemůže podřídit Božímu zákonu. Přestaň se na sebe dívat, co děláš a neděláš. Přestaň se soustředit sám na sebe, protože pak se stáváš Božím nepřítelem. Začni se soustředit na Boží věci. Začni se modlit. Začni číst Bibli. Amen. Začni poslouchat ty, kteří tě vedou. Haleluja. Začni poslouchat Boha, co ti říká. Vála Pánu, protože pak budeš Božím přítelem. Pak budeš opravdu libou vůní Bohu. Ale pokud to nebudeš dělat, budeš co? Stáváš se Božím nepřítelem. To je hodně důležité, aby jsme pochopili. Osmý verš. Ti, kdo žijí jen z vlastních sil, nemohou se líbit Bohu. Takže pokud ty žiješ z vlastních sil, ty se nemůžeš líbit Bohu. Haleluja. Já nevím, jak vy, ale já se chci líbit Bohu. Já chci se líbit Bohu. Haleluja, to znamená, chci se nechat vést jeho duchem. Devátý verš. Teda, pardon, už jsme dál. Haleluja. Jedenáctý verš. Jestliže ve vás přebývá duch toho, který Ježíše vzkřísil z mrtvých, pak ten, kdo vzkřísil z mrtvých Krista Ježíše, obživí i vaše smrtelná těla duchem, který ve vás přebývá. Haleluja, takže ještě jednou. Jedenáctý verš. Jestliže ve vás přebývá duch toho, to znamená v nás přebývá duch svatý. Amen. Boží duch, haleluja, který Ježíše vzkřísil z mrtvých, pak ten, kdo vzkřísil z mrtvých, Krista Ježíše, obživí i vaše smrtelná těla duchem, který ve vás přebývá. Co to znamená? My jsme říkali, že když žijeme podle pravidel tohoto světa, podle světského zákona, spěje to k smrti. Amen. A žijeme z vlastní síly. A naše tělo směje spěje k čemu? K smrti. Ale to znamená, je ve smrti. Ale když začneš žít s Bohem, přijmeš ho do svého života a učiníš ho svým Pánem a Spasitelem, Duch Svatý, který žije v tobě, on tě obživí, tvoji
To znamená, ty budeš žít a přijde život do tvého života, protože mzdou hříchu je smrt. Takže Duch Svatý, který žije v tobě, on co? On obživil tvé tělo, který byl mrtvý skrze hřích, který byl ve světě. Amen. Aleluja. 10. verš jsem vynechal. Je-li však ve vás Kristus, pak vaše tělo sice podléhá smrti, protože jste hřešení, ale Duch dává život, protože jste ospravedlněni. Takže ještě jedno. Je-li však ve vás Kristus, jedna z Kristus je, amen, by si přijmul Pána Ježíše do svého života, učinil svým pánem a řekl, ať přijde do tvého života, žije v tobě Ježíš. Amen, aleluja, ale Boží slovo říká, že sice tvé tělo podléhá smrti, protože jsi zřešil, to znamená, ty jsi žil jako tento svět, ty jsi žil podle zákona tohoto světa, který vedl k smrti skrze ten hřích. Ale Duch dává život, to znamená ten Duch Boží, on ti dá ten život, takže v tobě začíná být ten život Boží, amen, a tento Duch, haleluja, který ti dává život, tě učinil co? Svobodný. Amen, svobodný. Ospravedlněním on tě učinil, že jsi ospravedlněn. Aleluja. To znamená, ty jsi Boží co? Spravedlnost. Amen. Takže ještě jedno. Aleluja, to je hodně důležitý. Jestliže ve vás přebývá Duch toho, který Ježíše vzkřísil z mrtvých, pak ten, kdo vzkřísil z mrtvých Krista Ježíše, obživí naše smrtelná těla duchem, který ve vás přebývá. Takže Duch Svatý, který žije v tobě a dává ti život, tě ospravedlnil a tvé tělo, které bylo mrtvý skrze ten hřích, aleluja, obživil, ospravedlnil. Takže my jsme Boží spravedlnost. Bůh chce skrze nás ukazovat spravedlnost. Amen. Aleluja. 4. verš, vrátíme se k tomu. Římanům 8:4. A aby tak spravedlnost požadovaná zákonem byla naplněna v nás, Boží slovo říká spravedlnost, byla naplněna v nás, takže Bůh chce svou spravedlnost sdělit skrze koho? Skrze tebe. On ji zjeví skrze koho? Skrze Ježíše, skrze svého syna, skrze svého ducha. Když toto pochopíš, amen, tvůj život nezůstane stejný. Amen. Haleluja. 12. verš. A tak, bratři, jsme dlužní, ale ne sami sobě, abychom museli žít podle své vůle. Vždyť žijete podle své vůle, směje to k smrti, jestliže však mocí ducha usmrcujete hříšné činy a budete žít. Takže Boží slovo nám říká, že jsme co? Ještě jedno. A tak, bratři, jsme dlužní. Ale ne sami sobě, abychom museli žít podle své vůle. Takže Bůh nechce, aby jsme žili podle své vlastní vůle. Ale máme žít podle ducha, amen. Vždyť žijete-li podle své vůle, spěje to k smrti. Jestliže však mocí ducha usmrcujete hříšné činy, budete žít. Takže my nemáme žít podle své vlastní vůle, protože to spěje k smrti. Ale má žít z mocí ducha, protože jenom ten duch usmrcuje. Aleluja, tvé hříšné činy. Hřích jenom Duch Boží. Proto nemůžeš mít nikdy vítězství ve svém životě, pokud
nedovolíš duchu